Během prázdnin zemřelo na českých silnicích 140 lidí. Jsou to nejnižší čísla za posledních 20 let. Až na polovině smrtelných nehod může mít podíl taky stav silnic, říká šéf dopravní policie Leoš Tržil. V České televizi potvrdil, že při kontrole dopravních značení se našlo 10 000 závad. Hazardéři i nevinní. Poslední oběť srpnového provozu patří mezi ty druhé. 14-letou školačku čekající na chodníku zabilo auto odmrštěné ze silnice. 14-letá dívka těžkým poraněním na místě podlehla. Smutná bilance letních měsíců se zastavila na 140 mrtvých. Za tragickými konci není jen alkohol nebo rychlost. Následky nehod může zhoršit i příliš hladký povrch nebo špatné značení. Možný podíl samotných silnic na obětech podle šéfa dopravní policie roste. Teď je kolem 50%. Chybí svodidla nebo je tam špatné dopravní značení nebo dopravní značení třeba není vůbec. Zvýšená pozornost je věnována operativnímu odstraňování zjištěných závad v rámci možností daných státním rozpočtem. Dopravní policie by třeba ráda viděla hrubší povrch na křížení D2 s D1. Místo toho je tu preventivní 60. Po nehodě na Břeclavsku je zas místo opravených svodidel preventivní 80. Řidiči kroutí hlavami i mimo dálnice. Zatímco poničený patník je tady v podstatě k ničemu, hned dvě značky upozorňují řidiče na blížící se zatáčku. Byť je to skoro rovina. O kus dál před podstatně výraznějšími serpentinami auta nevaruje nic. Za to je tady zákaz vstupu chodcům. A právě na značky zacílila policejní kontrola. Předběžné závěry 10 000 chyb. Je třeba domalovat čáry, které se ztrácejí. Důležité značky zase často nejsou vidět. Na druhou stranu, leckde jsou zbytečně a policie navrhne, ať zmizí stovky nesmyslných příkazů, výstrah a zákazů. Pomalu vychází, že skoro na každých 5 až 6 kilometrech silniční sítě jsou zjištěné závady a to je špatně. Přesto všechno, je tu rizikový poslední víkend před začátkem školního roku a stále platí, že nejvíc toho ovlivní řidiči sami. Vím, 50 je 50. To je 50 je pomalu. No, tak člověk má hlavu všude možně, že jo, no, musím si na to dávat větší pozor. Hlídky budou vidět a budou se tak snažit stlačit sloupec, ukazující počet obětí posledního prázdninového víkendu, co nejníž. Redakce a Jan Čentíř, Česká televize.